Takže dobrý den, vítáme vás na dnešní besedě Marka Ščetky, Ester Davidové a Venduly Kociánové. Rozhodli jsme se čirou náhodou, že je třeba povykládat si o důležitých věcech, které vás zajímají, o tom, co nás čeká v roce 2017. Dozvíte se jistě o tom, co jsme každý z nás prožili, co těžkého i lehkého nás potkalo a jak jsme si s tím poradili. V druhé polovině této besedy máme tady spoustu otázek, které jste měli možnost pokládat po internetu. A věříme, že to pro vás bude přínosné, jako i ostatní besedy, které už jsme s Marečkem měli. Takže, přátelé, jaký byl ten rok 2016 a jaký byl spíš ten přestup do toho roku 2017? Jaké jste to měli? Dáma má přednost, Marečku. Tak bych chtěla pozdravit naše diváky a popřát jim mnoho krásného v tom novém roce. A takové, jaké si to udělají, takové to budou mít. Tak teď, jaký byl ten loňský rok? Byl to fičák, dalo by se říci, ale byl to hezký fičák, která jako pro mě to byl výživný rok a spíš to bylo už ne o tom, co se mi jakoby v životě dělo, nebo v tom, jako myslím tak jako kolem mě, nebo že už tam nebylo něco konkrétního jakoby k řešení až tak, ale spíš to bylo o takových jakoby hlubokých věcech, o těch pochodech vnitřních, o těch energiích, hodně takových jakoby zásadních a spíš tam jsem se dostávala do takové fáze uvědomění se si sama sebe, tu hloubku té svojí podstaty a také, že se mi to tím loňským rokem všechno jakoby poskládalo v jeden celek, jako zase se složilo nějaký kus toho pucle, toho obrazu. A musím teda říci, že ke konci roku v období tak kolem těch dušiček, tam teda jsem zažívala velkou jízdu, hlubokou jízdu, protože jsem měla takový pocit, že se jako, nebo mívám to teď v rámci několika let, že ten podzim je pro mě hodně zásadní, že se nahušťujou ty situace, ty energie hlavně, takže jsem byla spíš jakoby v takovém rozpoložení, kdy jsem nevěděla, jakoby, co se ve mně odehrává, a lítala jsem v různých takových jakoby vlnách, jo? Nahoru a dolů, mám tím myslím, na mysli svoje emoce, svoje vnitřní pochody, takové vlny a tam se potom nahustily určité situace na ten podzim, kdy jsem si ještě řešila pár nějakých takových drobných věcí a spíš jsem poznávala jakoby samu sebe, už jenom samu sebe, ne ten okolní svět, ale samu sebe. Mám pocit, že jsem v tom loňském roce jakoby začala si uvědomovat, kdo jsem. Tak bych to definovala, protože řadu let, dalo by se říct nějakých 39 let, jsem měla v procesu, že jsem nevěděla, kdo jsem a ten loňský rok pro mě teda tímhle tím byl hodně význačný, že spadly ty masky, spadly ty takové ty nánosy, ty největší, ty nejtěžší a že jsem se opravdu začala poznávat, rozklíčovávat, kdo opravdu jsem, kým jsem. Taková ta pravá moje podstata, taková ta skutečná, taková ta rýzy. A až jsem se toho lekla, pochopitelně. Marečku, ty jsi to měl dost podobně s tím poznáváním sebe ke konci roku, neměl? Se mnou to bylo hrozně jednoduché, protože já jsem tušil, jaký rok to asi bude. A já jsem se na to moc těšil, protože to je... Ta předzvěst toho loňského roku byla krásná v tom, že vlastně se hodně otvíraly nůžky. V tom, že nás to bude zkoušet z toho, kdo doopravdy jsme, jak tady říká Esterka. Ale od začátku to byl jeden velký tobogán. Já jsem to psal vlastně na svých diskuzních skupinách, že se máme připravit na velkou smršť vlastně jízdy dolů až do samotného dna. A mně se na tom loňském roce líbilo a i zároveň povedlo i u mě samotného, že jako kdyby sundávalo to ze mě přebytečné veškerenstvo, jako cokoliv přebytečného a zůstala jenom ta holá podstata. A krásné na tom bylo, že to začalo vlastně v situacích, ve kterých jsem se ocital vlastně i s lidma, s tématama, které jsme řešili, tak se otvíraly věci, které i ve mně byly daleko hluboko vlastně zasekané a ke kterým bych se běžně nedostal, ale skrze vlastně jednak ty okolnosti, které byly, skrze lidi, kteří za mnou chodili vlastně, jsem měl možnost v podstatě podívat se opravdu na tu svoji nahou podstatu. A to se mi hrozně líbilo. Protože v mnoha věcech vlastně jsem si jistý, že by mi to
ta moje bezpečí nějaké v hlavě zabránilo se na to podívat. Z hlediska pohodlnosti nebo z hlediska v podstatě nějakého zachování, nějakého stereotypu a tak dále. Takže díky bohu za ten loňský rok, který z nás sundal, si myslím, že přebytečné vrstvy. Bylo to úžasné. Já jsem to měla teda dost podobně, ku podivu. A musím říct, že taky ke konci roku jsem hodně, hodně musela jít do sebe a přijít na to, kdo jsem. Ale až do takové té úplně surovosti, syrovosti, kdy jako už není cesta zpět, Wendy, už prostě zapomeň na to, že tady budeš si zkoušet něco kolem, už neskoušej, už prostě musíš jít opravdu natvrdo sama do sebe a úplně do toho, až do toho srdce. Jako, a pokud nebudeš v srdci, tak se budeš trápit. A nevím, jak to máte vy, ale zjistila jsem, že můžu vědět spoustu věcí a můžu mít načteno spoustu věcí, můžu mít zažito spoustu věcí, i jako od jiných klientů, od sebe a podobně, ale v momentě, kdy se dostanu do té své temnoty, tak nejsem schopna vytáhnout vůbec nic. A spousta lidí si myslí, že když jsi terapeut, léčitel, já nevím co podobného, tak si přece umíš poradit. A mám zkušenost teda sama za sebe a potvrdil mi to teď v jednom rozhovoru i Tonda Baudiš, že když jsem v té svojí temnotě, tak se úplně všechny moje zkušební a učící receptory totálně vypnou a jsem naprosto na dně. A teď jsem se snažila vytáhnout ze sebe nějakou radu, která by mi pomohla. Něco, pro Boha něco, co mě z toho vytáhne. Nic. Naštěstí začaly chodit jako lidi, přátelé, kteří to, co já jsem do nich hustila celý ten rok, tak mi to začali vracet a to mi jako dost pomohlo. Vy si umíte pomoct v těžkých chvílích? Ne, a prožívala jsem to samé a musím říct, že na podzim, zejména v tom listopadu, mám teď za loňský rok, mám opravdu, musím se teda jako pochválit tímhletím, mám spoustu výborných hotových terapeutek, které jsou prostě úžasné. A dovolím si říci, že tyhle ty holky mě v těch těžkých, v těch temnotách, kdy opravdu jsem už se nemohla ani nadechnout, jo, kdy jsem prožívala takové hluboké věci a prostě tma kolem mě upla, tak tyhle ty děvčata mi velice nasměrovaly a pomohly mě. Takže to není o tom, že někdo je nad, někdo je učitel a teď on všechny povede. Jo, ale my si ty role neustále předáváme, ale to je o tom. Jo, my máme pracovat kolektivně. Jo, ne o tom, že já budu tady sám za sebe a hele, já tady prostě jsem nějaký terapeut, nade mě není, já jsem ten guru, jo, rozumíš? A teďkom, proč všichni ke mně vzhlížejte? To je o té vzájemné spolupráci, to je o té pokoře i toho, že prostě jsem do prdele na mě. A teďkom jsem na tom dně a umím si jakoby zažádat o tu pomoc, umím si říct o tu pomoc. Takže jsem zvedla telefon kolikrát a říkám, Marci, prosím tě, ty vogo, co to je, jo? A už takhle jsem měla to vedení, že mě holky opravdu několik holek mých žáky mi hodně pomohlo v těch chvílích. Já dokonce jsem měla takovou situaci, kdy mi bylo úplně hrozně a mám nejlepšího kamaráda a jsem mu zavolala a říkám, prosím tě, Libore, řekni něco, řekni, že je o mě postaráno. A on mi nahrál vzkaz, milá Vendulko, vždy je o nás postaráno. A já jsem si to pouštěla furt dokola. Ano. A fakt mi to pomohlo, no. Marečko, na koho ty se obracíš, když je ti těžko, kromě Boha? No, snad už jedině mě zbývá moje vlastní rodina. To je věčný zdroj, vlastně věčná inspirace pro mě, protože já to mám jako spojené nádoby, že všechno, co řeším se svýma klientama, tak paralelně nějakou částí v podstatě řeším i doma, naopak, že co řeším doma, nevím si rady. Stojíme vlastně třeba, nevím, protože mám malé děti doma, to je každodenní vlastně nějaká výzva ke zpracování, protože děti přinášejí spoustu témat, jako k tomu vlastně zůstat v podstatě v pozici, dejme tomu kamaráda a přítele vlastně a průvodce, tak je to úžasné, protože s čím si nevím doma rady, no tak se mi to potom hraje vlastně v té mojí práci a tak dále. Ano, mývám to stejně, já teď sice jsem nějakou dobu nedělala individuální terapie, ani ji nedělám, ale mám kurzy, základní, pokračující, kvalifikační a každý ten kurz byl úplně jiný a každý ten kurz přitáhl úplně zrovna tematicky ty lidi, kteří tam měli být a bylo to úžasné, jaké společné věci se začaly prosakovat na povrch, které v podstatě i mi dávaly smysl, takže i mě to posouvalo, já jsem třeba v tu danou chvíli něco dořešovala nebo
jo, už jsem to třeba i, řekněme, měla za sebou. A teď přišli na kurz děvčata, které, jo, se plácaly v tom samém tématu, takže jsme si krásně mohli jakoby pozdílet, pomoci vzájemně. A musím říct, že každý opravdu ten kurz měl nějaké hluboké téma. Ty jsi byl vlastně na mém kvalifikačním kurzu, jestli si vzpomínáš, teďko na podzim, říjen, mám pocit, že to bylo ten třídenní. A tam to byl velmi hluboký kurz. Tam byly ty perly, ty děvčata, které opravdu jsou úžasné, jako které budou a už teď jsou terapeutky. A tam musím říct, že to byla velká jízda. No to když si vzpomínám, jak jsem jim přednášel právě, ať už to byla těhotenská rovnice, nebo ty rodinné trojúhelníky, tak to bylo vidět, že opravdu jim to padá do té hlavy krásně, nádherně v těch souvislostech. Jo, že opravdu si myslím, že to určitě využijou v praxi všechno. Určitě. No a Esterko, ty máš v plánu teď veliký projekt. No. Je to nová kniha, nebo deník. Prosím tě, co nám k tomu řekneš? Tak. Je to projekt, který nevytvářím jenom sama, na kterém se podílí více lidí, zejména tady Mareček. A podílí se na něm taky dvě moje kamarádky. A mě vlastně k této knize inspirovaly mé vlastní zkušenosti, protože je tomu tak 2-3 roky, co jsem se opravdu začala jakoby věnovat svému ženství a svojí ženské podstatě a začala jsem pozorovat samu sebe v těch jednotlivých cyklech. A já si od roku 2000 vedu diáře. Tehdy to byly pracovní diáře, kde jsem si zapisovala cykly. Myslíš cykly menstruační? Menstruační cykly, přesně tak. A já jsem si vedla jakoby poznámky za těch 16 let, prostě poznámky, jak se jednoduše cítím v určitých obdobích, jo, co řeším, jak se cítím, i třeba ve fázích měsíce, novoluní. Ve fázi úplnku. Takže jsem se jakoby sledovala celou tu dobu a teď uzrál ten čas k tomu, že bych to ráda předala ženám. A myslím si, že dneska je doba na to, aby ženy potřebují jakoby vedení. Jo, potřebují inspiraci, potřebují motivaci, potřebují vedení, potřebovali by nějakého průvodce. A já jim ve formě té knihy toho průvodce nabídnu. Takže v té knize se dotkneme nejenom těch cyklických fází té ženy, pana, archetyp pany, matky, vědmy a stařeny. Tady za pomocí Marečka, který to je taky úžasná metoda, technika, že vlastně my máme všichni svoje vnitřní roční období. Začíná to naše roční období jakoby jarem, tehdy, když se jakoby máme narozeniny, narodíme se, tak začínáme to naše vnitřní jaro. A to mi Mareček předal před pár měsíci, já jsem se v tom velice jakoby našla a poznala, protože teď, jestli trošičku malinko bych odbočila, tak vždycky před mými narozeninami, řekněme tak 3 měsíce, mám šílený propad. Takový propad, jako, ne že by se mi děly nějaké závratné věci, ale spíš takový úklum, taková zima, jo, že nejsem schopná něco nového vymýšlet, projektovat, aktivně nějak něco dělat. A jsem taková více sama v sobě. A po těch narozeninách mám pocit, že se učím chodit. Jo, že se učím chodit, že se učím jakoby běhat a už se něco začíná dít, už je tam nějaká ta akce a začínám se cítit lépe. No a v období jako po těch 3 měsících, kdy mám to svoje jaro, po těch jako za dalších těch 3 měsících, jak teď jsem se do toho trošku zamotala. Řekněme, mám narozeniny 1. května, takže do toho 1. srpna mám to jaro. A od 1. srpna další ty 3 měsíce mám to léto. A tam jsem zjistila poslední ty 3 roky, že prostě jsem na vrcholu v tom svém létě, že začínám projektovat, psát, jo, předávat a tak dále. Takže no to v podstatě koresponduje i s tím početím, jo, protože to je vlastně přesně ta doba toho početí, kolem toho 1.8., ta moje doba početí. A to možná se toho taky dotkneme, tady tohoto tématu, že i to početí je velmi důležité a velmi významné. Mnohdy významnější než samotný porod. Takže jsem se začala jakoby takhle jako pozorovat a začala jsem to jakoby tak fungovat podle tady toho. Takže ženám vlastně budu předávat jak ty cyklické fáze, tak se dotknu tady toho, kdy oni si sami budou mít prostor v té knize, v tom deníku, si dělat svoje zápisky. A takže oni si tam sami budou rozklíčovávat i svoje vnitřní roční období,
Pak se dotkneme tématu menarche, jak by měly ženy vést své dcery nebo své ženy, jakoby své vnučky k tomu oslavě toho ženství, protože ta první menstruace je velice důležitá. Následně tam mám v tom deníku takový prostor pro samoterapeutické vedení, takže ženy si mohou jakoby skrze určité otázky, které tam pokládám, se rozpomenout na svoji první menstruaci, na to, co ten den dělali, jak se cítili, jaký měl jakoby postoj k té menstruační krvi a vůbec k tomu tělu, k tomu svému ženství, jak to s nimi vlastně i řekněme, buď oslavili, nebo jak je vedli k tomu ty jejich maminky. A na základě těch jednoduchých otázek oni si budou dělat zápisky a pak je tam prostor pro otázky, jak nyní prožívají svoji menstruaci. Jo, jestli mají bolestivou, jestli se necítí v těch dnech dobře, jo, co pro sebe dělají a tak dále. A na základě těch odpovědí oni potom se můžou vrátit zpětně do těch původních zápisků k tomu svému prvnímu menstruačnímu dní. Takže se jakoby začnou regresně, je to taková autoregrese, dalo by se říci, začnou se rozpomínat na ten den ještě hlouběji a myslím si, že jim to může dát spoustu odpovědí. Takže to je další prostor do té knihy. Potom se tam budeme právě společně věnovat určitým tématům, co se týká jakoby programů, našich starých programů, ženských programů, od programu musím, pocitu viny, jo, kontrola neustále, nedůvěra sama v sebe. Takže tam mám takové hezké pasáže, jakoby kapitoly pro ty ženy. A oni zase, jako formou sebe terapeutického vedení, si budou dělat svoje zápisky, jo, kdy poprvé, jo, třeba na sobě ucítili, že jsou pod tlakem, v tom programu musím, kdy poprvé cítili pocity viny ve svém životě. A oni tam dostanou prostor pro ty svoje zápisky a na základě těch zápisků budou se učit poznávat samu sebe. Protože málo která žena jako se zná v podstatě. Takže vlastně díky tvojí knize každá žena může pochopit, že je terapeutem sama sobě. Ano. Že jim ano, to vlastně díky ano, tomu předáš. Ano. Krásné. A na tom stavím. A druhá polovina jakoby té knihy bude mít prostor, protože my tu knihu budeme vydávat teď jakoby na červen, aby to korespondovalo s tím obdobím toho léta, té matky. Takže vlastně oni budou mít takový prostor jakoby formou takového kalendáře podrobného až do příštího léta, jo, na ten rok, do toho příštího června, takhle. A budou to mít jakoby rozděleno na 3měsíční fáze. To znamená, že začneme tím létem, tou matkou. Budou tam vypsány i fáze měsíce, které budou do hloubky rozebrány, protože já jsem za ty roky si zapisovala každé novoluní a každý úplněk. Třeba řekněme úplněk v Kozorohu, novoluní ve Vodnáři. A co se tehdy se mnou dělo? A když si to vezmu zpětně a teď, když to pozoruji, to okolí, ty ženy kolem mě, ty moje kamarádky, tak vesměs všechny ty ženy, které na sobě pracují, tak se jim dějou podobné věci. A každé to znamení je v určitém elementu, pochopitelně, nebo každá ta fáze měsíce je v určitém tom znamení. A to znamení zase je v určitém elementu, takže i to udává, jakoby, jak by ta žena měla fungovat v tom určitém, nebo jak by mohla fungovat v tom určitém období. Řekněme, já nevím, úplně v Kozorohu. Úplňky jsou tady proto, abychom dali možnost něčemu novému vzniknout, a že něco roste, něco se rozvíjí, ale taky i poděkovat. Já si myslím, že úplňky jsou výborné, dobré na nějaké rituály, na nějaké vlastní rituály a na nějaké zhmotnování něčeho. Takže vlastně tu každou fázi toho novoluní a toho úplňku povedu jakoby rozličně. Jakoby na míru, dalo by se říct. A oni si sami ty ženy vyberou. Jako co teď už řekněme, já nevím, jdeme do úplňku, řekněme ve Štíru, už se cítím tak jakoby nějak divně, jo, už je 3 dny před tím úplňkem ve Štíru. A jako co s tím, co dál. Jo, takže já jim tam hezky jakoby předám nějaký ten návod, co si udělat, jaký rituál si udělat, na co si zaměřit. I na jaké programy. Protože v každé té fázi jakoby toho znamení lezou ven určité programy. Každé to znamení je specifické. Ten Štír, že jo, taky, minulost. Jo, pořád něco držíme, nechceme něco pustit. Pořád jsou tam takové ty naše 13. komnaty.
Takže jak s tím pracovat i v tom období toho řekněme, úplňku té štíru? Novoluní jsou zase, já to zkrátím, já jsem se rozkecala. Pardon. Novoluní jsou zase jakoby určeny pro to něco vypouštět. Očisty domova, očisty sami sebe, tělesné očisty, takže zase, jo, uklid doma, uklid sám sobě, jo, a takhle to tam prostě bude rozsvazeno. A ty ženy si právě v těch čtvrtletních kalendářících budou zapisovat, budou tam mít kolonky, budou tam mít prostor pro ty svoje zápisky, pro i ty denní, i týdenní zápisky, kde vlastně budou mít kolonku třeba, já nevím, moje nálada, jo, moje pocity, moje emoce, moje vize, moje sny. Takže oni si tam můžou zapsat všechno, co je napadne, jak se cítí, co prožívají v tom daném období. A na základě tady těch zápisků třeba po tom roce se ohlednou zpátky, pročtou si to, jednak zjistí, jaký kus cesty ušly, ale zase jim to pomůže v tom vnímání sama sebe jakoby na ty další etapy, na ty další roky. A teď už jakoby přejdu do fáze těhotenské rovnice Maričkové, za kterou jsem nesmírně vděčná, protože tenhle terapeutický koncept mě neskutečně posunul i v mé terapeutické praxi. A já bych tam s dovolením Marečkovým chtěla věnovat jakoby těm ženám i ten prostor, ne pro těhotenskou rovnici, ale pro takovou životní devítiletou rovnici. Jo, já si dovolím tady si vzít takový, jakoby jenom, co jsem si třeba teď nedávno vytvořila, úplně zjednodušeně, to si může v podstatě i každá žena udělat. Nevím, jestli možná by to bylo dobré, kdybych to ukázala takhle na obě dvě kamery. Jo, kde v podstatě nebudeme se teď zabývat nějakým prenatálem, nebo dál, hlouběji, ale začneme rokem narození a rozdělíme si to na devět jakoby těch cyklů, jo. V podstatě tady máme rok, narodila jsem se v roce 77 a končí to teďkom v roce 2017, takže ty ženy si krásně potom v tom deníku budou tam mít ten prostor zase pro to vepsání, se rozpomínat, co řešili v tom určitém roce. Jo, co je potkávalo, kdy třeba měli první menstruaci, kdy měli první sexuální styk, jo? Nástup do školy a všecko takhle. A tohle to se netvoří za jeden den, tohle to se tvoří postupně, jo? Protože my nejsme schopni si rozpomenout úplně na všechno ze svého celého života. Ale když už jakoby vytvoříme něco potom postupně, tak se můžeme podívat zpátky po těch devítiletkách a dá nám to velice krásné a výživné odpovědi. Takže ne těhotenská rovnice, ale taková roční, jakoby devítiletá rovnice. Já třeba musím říct, že na to mi výborně stačí Facebook. Že když mi hodí vzpomínku z minulého roku a já zjistím, že ten den jsem řešila to samé, co řeším teďko, tak si říkám, a Wendy, asi někde bude zakopaný pes. Taky dobrá. Já mám ještě na jazyku jednu věc, než se dostaneme potom k řešení tady těhotenské devítiletky, rovnice, tak mám pocit, že ten loňský rok byl hodně o ženství, že se fakt jako hodně žen našlo, hodně se v sobě pitvali, hodně se poznávali, jaké jsou. No a Mareček, když napsal takovou prognozu na rok 2017, tak si tam Marečku napsal, že tento rok bude o rozstávání mužů. Že na mužích byly napáchány daleko možná větší zvěrstva ještě než na ženách, což se mi jako trošku dotklo. Ale budíš. A začala jsem se jako vzpomínat, co tak na vás mohlo být napácháno. Samozřejmě došlo mi spousta věcí. Co myslíš, jak zhruba Marečku ti muži teď ten rok budou prožívat? Tenhle ten rok budou prožívat hodně individualisticky, každopádně. Já mám takový pocit, že tento rok nás všechny postaví podobně, jako kdybychom byli bezpohlavní bytosti, jako jak jsme byli malé děti ve školce, nebo bezpohlavní ještě na základní škole, tak nás postaví všechny jako kdyby na stejnou startovací pozici. A bude jedno, jestli je to chlap nebo ženská, jestli je to mladý nebo starý, a celý tento rok bude nás ponoukat vlastně k tomu, podívej se, jaké máš hranice svojí fantazie, a v prvních pár týdnech toho nového roku, možná měsících, nás ten život dožene k hranicím té fantazie, kde se nás to zeptá,
chceš se vrátit zpátky do svojí temnoty, anebo do svojí v podstatě žumpy a chceš tam zůstat a chceš se cyklit dále, anebo něco se sebou uděláš a rozšíříš si své hranice fantazie nad v podstatě očekávatelnou míru, kterou vlastně do dneška by si byl schopen kontrolovat a přijmeš nějakou výzvu v podstatě, já jsem to popsal vlastně ve své diskuzní skupině, jako postavit se tam na skálu a skočit dolů do těch oblaků a čekat, že tam pro mě přiletí ten můj drak, na kterého naskočím a ten drak si mě vlastně vezme kam bude chtít a já se ho budu muset udržet. A nebude to tak, jak jsme my zvyklí chodit jenom dopředu a dozadu, maximálně vlevo a vpravo. A ten drak, on umí lítat i nahoru a dolů, umí lítat pospátku, umí se všelijak cyklit, umí se točit a umí kroužit, umí dělat spoustu pohybů, které my vlastně ve svém naučeném vlastně myšlení neumíme vůbec ani pochopit, že existují věci všelijak třeba i jinak než kauzálně příčina důsledek. A tohleto si myslím, že tenhle ten rok budeme všichni bez výjimky, každý jeden, budeme tohleto jako kdyby čelit, jak se s tím dokážeme poprat, protože tak, jak jsme zvyklí, že vnímáme čas a jak věci plynou přirozeným tempem pro nás přirozeným a každý to máme jinak, jo, že máme různé vlastně délky nacítění nějakých věcí nebo jsme schopni třeba za den zpracovat, já nevím, jenom jednu událost, tak těch událostí za ten den přijde třeba 100 a my se budeme muset naučit vlastně neopět na těch věcech. Jo, vůbec se jí nebudeme muset emočně nějak dotýkat, nebudeme si je muset přivlastňovat. My budeme šťastní, že tu situaci vlastně prožijeme, že ji procítíme a už bude další fronta dalších událostí, které řeknou, tak pojď, ještě tu máš další a další, pojď, nelpi na tom, nechoď spát, jo, a jedem dál. Takže to je taková ta symbolika toho draka, který se s náma vůbec nebude mazlit a v podstatě bude nás zkoušet z toho, jaké máme hranice svojí fantazie. Na rozdíl od toho loňského roku, kdy nás to dohnalo do dna, v podstatě podívat se až do toho svého sklepa, kde spí ti nejstarší kostlivci naši a programy a rodová prokletí, tak v tom letošním roce je to podobně rychlý to boga, ale přesně opačným směrem nahoru, kdy vlastně tak jako člověk, který jde do vysokohorských v podstatě tour, tak si musí vzít kyslíkové přístroje, tak stejně v podstatě nás ten život vynese opravdu až na hranice fantazie, kde už budeme lapat po dechu. A tam se nás to zeptá, chceš už takhle? Bude tohle to tvoje nové já, nová osobnost? Bude to tvůj nový životní standard? A nebo se chceš vrátit? A nebo budeme pokračovat ještě blíž a riskneš to? Jo, to znamená, vzdáš se starých programů, vzdáš se svého já, vzdáš se své naučeného vnímání času, jo, vstřebávání událostí, vstřebávání emocí a tak dále. A protože ta odměna, kterou dostaneme za tu odvahu vlastně to risknout a jako kdyby zbourat staré hranice, tak bude neuvěřitelná, protože pro mnohé z nás přestane platit vlastně jako kdyby ta kauzalita, příčina, důsledek a přestane platit čas. Jo, protože ty věci najednou se začnou dít v takovém pořadí, na které nejsme vůbec zvyklí, ani nevíme, že něco takového existuje, budou se dostávat do života takové situace, takový lidé vlastně a takové okolnosti, že najednou vás plne do klína třeba buď obrovský majetek, nebo obrovská pracovní příležitost, nebo dokonalý vztah, nebo to, na co jste celý život nadávali, vlastně tak bude šmahem ruky smáznuto a teď ta prázdnota, která díky tomu zbyde, se vás zeptá, naplníš si mě tím stejným, anebo konečně už přestaneš nadávat a nebudeš mít na co? A začneš konečně tvořit. Takže takové to, jak když křečkovi po 10 letech otevřou tu klec a řeknou, hele, tak vylez. Ano. A ten křeček si může říct, jako buď vylezu, anebo ty, ale já tu mám jídlo, teplo, mám tu svoje kolečko, jo, nevím, nejsem si jistý. Ano. No, tak to zažívám já teďko. Ano. To zažíváme ty všichni, já nemám, jako nemyslím si, že všichni úplně tohleto. Mám pocit, že spíš ti lidi, kteří už tak nějak jako trošičku vědí, jsou vědomější a pracují. No, ono to má jednu velkou nevýhodu, že když začne pracovat určité kritické množství lidí a začne to pro ně být zajímavá výzva, tak ti druzí, kteří s tím pracovat nechtějí a nechcou s tím nic společného, tak do toho budou vtaženi, ať chcou nebo ne. Jo, jedná se o určité kritické množství lidí. Nemusí pracovat všichni, stačí v podstatě určité množství lidí. Ano. A buď se tě to dotkne emočně a zpracuješ si to a pokud s tím nepracuješ, tak se tě to dotkne zdravotně. Zdravotně určitě. Ano. A začneš prostě se sesypávat na hromadu. U nás u mužů se to bude týkat nervové soustavy, u vás u žen dělohy. No. Ano. A samozřejmě potence, samozřejmě u chlapů. Jo? To znamená prostata, to znamená vlastně první, druhá čakra. Mm. Tam to bude velmi, velmi náročné. To znamená, spoustě chlapů se třeba ztratí libido. Mm. Chudáčci. To je jenom přechodové období.
Tak pánové, prosím vás, je to přechodové období. Jestli ztratíte libido, tak se toho nebojte, jo? Vydržte, bude to trvat jenom několik let. No, tak co? No, mě se, my jsme nedávno s Marečkem vedli takovou debatu tady a navázali jsme na to vyplňování těch prázdných míst. Mně se to velice líbilo, protože, pardon, mám ten pocit, že na ten podzim, kdy jsem se dostávala do těch hloubek, do té temnoty, kdy jsem se konfrontovala se svými nedefinovatelnými strachy, to už nebyly takové ty konkrétní strachy, takové jakože finance, nebo partner, nebo jako ne, to ne, to se nedá vyjádřit slovy. Ty možná víš, o čem mluvím, to byly ty strachy, kdy tě ten strach pohodí jako strach z prázdnoty, strach z toho nic. A já jsem jednoduše nevěděla, co to je. Jo, my jsme se přestěhovali, měli jsme, na podzim jsme se přestěhovali v listopadu do vysněného krásného bytu, úplně nového, a já jsem tam zůstala sama, když jsem to tam všechno jakoby tak zahnízďovala. Přítel byl v práci, malá byla u maminky. A teď jsem se dostala do stavu panické ataky, řekněme, do takového propadu, úplně šíleného. A najednou jsem si vlastně uvědomila, že mám všechno, co jsem chtěla. A teďkom co s tím? Co s tím? Co s tím? A teď jsem se dostala do takové temnoty, že úplně jako... Já jsem se začala jakoby zase, to byla zkouška pro mě, jestli se naprogramuji, jestli si to tam v uvozovkách zase zaseru, zahnojím tím starým. A nebo začnu ta prázdná místa, jo, takové to, co už bylo ven vytáhnuté, začnu zaplňovat něčím novým. A začnu se programovat na to nové. Ono je to těžko vysvětlitelné, jakoby slovy. A kdo to zažívá, tak ví, o čem mluvíme. A jsou to stavy, kdy jsem nevěděla, co to je, co se to děje. Pořád jsem to přisuzovala nějakým vnějším energiím. Říkala jsem si, jo, to na mě působí kolektivní vědomí, to jde zvenčí ty energie a tak dále a tak dále. A zjistila jsem, že to byly ty zkoušky, kdy jsem si jakoby měla přeinstalovat svůj software. A přijmout zodpovědnost za své strachy. A přijmout, přesně. A ty strachy přijímat. Ne s nimi bojovat. Ne si... někde je odvádět do nějakých světel a tak dále. Zakazovat si sebe. Zakazovat si, ale přijmout je. A pak jsem si říkala, hele strachu, pojď. Pojď si tam, pojď temnoto, pojď. A teď mě vem, teď si mě vem. A on nechtěl. Ani ten strach, ani ta temnota nechtěla. Jakože Ester, prosím tě, neblbni. Já toužím jenom po přijetí. A jakmile to přijmem, a úplně se tomu odevzdáme, ale s tou důvěrou, protože nás to učí té důvěře, té sebe důvěře, tyhle ty stavy, tyhle ty situace, tak najednou přijde ten stav takového toho vnitřního... Já mám s tím zkušenost taky, že taky přesně jak ty říkáš, přišla taková ta prázdnota, kdy nevíš a teď ničemu nerozumíš a úplně nemůžeš se najednou orientovat a teď co s tím? A úplně stejně jsem to měla, že jsem si říkala, hele, tak naprogramuješ se podle starého, co jsi zažila, nějaké zkušenosti, anebo pojedeš znova. A zjistila jsem, že vlastně ten strach je úplně stejně pozitivní emoce, jako třeba zamilování, nebo cokoliv pozitivního, co tě jako otvírá. A když se zamiluješ, nebo když vidíš nějakou krásu, tak co uděláš? Otevřeš se tomu úplně naplno, úplně si prostě říkou, wow, ten svět je najednou boží a to. Jenomže ten strach přišel vykonat úplně stejnou práci, ale na daleko hlubší úrovni. A když my se tomu bráníme a zavíráme se, no tak jasně, že trpíme, že? A jakmile ten strach sebou necháš jako projít, jenom tak třeba tvoje žena mi dala výborný návod, jako představ si tady někde cestu, která je skrz tebe, a úplně si tam představ, že to takhle tebou jenom jako prochází. Neuvěřitelná úleva. Ano. Neuvěřitelná úleva. A taky já mám třeba problém s tím začít plakat. Já jsem nikdy neuměla, někomu řekneš něco smutného, nebo vidí film a hned brečí a to, mě to nikdy nešlo. A vždycky jsem to těm lidem záviděla, že to umí pustit tady tím způsobem. Já se musím pěkně zavřít někde, udělat si svůj klid a teprve potom to pustím. A taky jsem zjistila, že když to sebou nechám projít a nebráním se tomu, tak se ty slzy spustí automaticky. A já ty slzy považuji za neuvěřitelný vodič prostě všech těch emocí, jak je to voda a voda je vodič, tak to jde úplně do hloubky vždycky.
A já, když se dostanu do té hloubky těch slz, tak mi začnou chodit odpovědi. A říkám, hele, Vendulko, dívej se, tak to může být, i takhle to může být. A najednou, jak říkáš, ta prázdnota se naplní vlastně mnou, úplně mým, tak wow, tohle jsem já, to jsem, já jsem úplně boží, ne? No, někdy to vydrží pár dní, ale budiš, musíme se k tomu vracet. Není to nic, podle mě, není to nic, co je trvalého a co ti zůstane. Na tady tom musíme pracovat tak dlouho, dokud se to samo z boží milosti, nebo já nevím, z čí milosti, nestane samozřejmosti. Do té doby je to teda aspoň pro mě jako těžká práce a neustále si uvědomování a neustále jakoby sledování toho, kdo to teď ve mně mluví, jako kdo. A když se dostanu do sebe, tak cítím blaženost. Když se mimo sebe, cítím strach, sevření a už to jede ta hlava. No, to ještě. A ty slzy v podstatě, já jsem prořvala celý podzim. Já jsem probrečela téměř každý den, jako i bezdůvodně, jo? Měla jsem ten pocit, že mám plakat, tak jsem plakala. A oni nás, jakoby, ty slzy vedou k takové té, oni nám otvírají tu zranitelnost. A právě v té zranitelnosti je ta síla. Spoustu lidí si myslí, že ježiš, já se nemůžu projevit, já nemůžu brečet, protože budu zranitelný, to je špatně. Zase program. Ale když si dovolíme ty emoce, dovolíme si ty slzy, no a co? Tak se rozplaču v kině, tak se rozplaču před svým dítětem. A já jsem si to dovolila. V loňském roce několikrát byl film, plakala jsem před svým partnerem. A to bylo úžasné, protože tam byla taková ta tichá podpora. A jsem i svoji dceři v podstatě ukázala, že tak jako proč ne, pojď plakat, pojď, chce se ti plakat. Pochopitelně celé dětství jsem slýchávala to, ježiš, neřvi, nebreč, jsi velká holka, jo, co tu řveš, a já ti ještě přidám. Ať máš důvod. A u mojí dcery to praktikuju v podstatě tak, tak pojď, vyplaš se, dej to ze sebe ven, pojď, obejmuji, a nebo ji nechám, jo, záleží na situaci, nebo ji nechám a plakej si, potřebuje to. Tato moje dcera mi teďkom dala pěknou sadu, protože ona je dost fňukací typ a já nejsem fňukací typ, takže logicky mě to vždycky jako vytáčelo do běla. A ona taky spustila nějakou fňukačku, protože prostě musela třeba ráno vstanout, a nebo jsem přesunula nějakou její věc na jiné místo. A ona začala fňukat a křičet a já jsem taky přesně udělala tady tu věc, říkám, ty přestaň, mám ti jako dát důvod k tomu fňukání? A ona mi říká, ale já mám důvod. A já říkám, ježišmarja, to mě nenapadlo. No, a pro mě to je třeba důvod. My si myslíme, že nemají důvod a mají. Jako my nevíme, co oni si v sobě, jaké mají pochody, co si ty děti v sobě řeší. Pro ně je to ten důvod. Ano. Tak jim ho nechme, ten důvod. Proč jim do toho zasahovat? Proč? Marečku, brečíš někdy? Jasně, pořád. Tak? Často. Dobře, ty. No. Jak je to, jak se má muž naučit brečet? To nevím. Nevíš? To se já podle mě nedá naučit. Když se mě zeptáš, tak já ti odpovím, v momentě, kdy to cítím, že mě to spouští nějaký... Dovolit si to. No, v tom nemám žádný problém, jakože bych si to nedovoloval. Je pěkný film, třeba, nebo když vidím nějakou dojímací scénu, nebo zažijem doma něco, co je hodně dojímací, třeba. Já nejčastěji asi brečím, když třeba vidím, jako moje děti, jak usínají, jak jsou nevinné, jak jsou zranitelné. A každý večer se za nima vždycky stavím a když ještě nespí, nebo když už spí, tak vždycky pohladím, dám jim pusu na vlasy a udělám takový ten žehnací křížek. Já říkám, lásky moje, miluju vás celým srdcem. A někdy je to tak silné, ten pocit, prostě, když vidím, jak jsou, jo, krásné a spí a jsou odevzdané a spokojené a cítí se bezpečně. A tak je to... No, jo, já to mám stejně, my to máme stejně. Robin, můj přítel, vyplakat krásně úplně taky. Se rozpláčil. Jste požehnaní, ale když můžu umít brečet. Mm-hmm. Že to ze sebe dostane jinak než agresi. To moc hezké. Tak to se dá různě v tom těle, rozumíš? Ty infarkty a mrtvičky a tak dále. Pač muži si zakazují, aby pohobitelně šli v tom programu. Jsi chlap, musíš jít v mužce. A já myslím, že už si to ani nezakazují, že už to je tak naprogramované jako neplakat. Víš, to je... No, ano, prostě to už neví, je naprogramované. Neví, jak to mají dát ven, tak a nenapadne je plakat, že? Přesně. To pak musí přijít nějaká fakt katastrofa, smrt někoho blízkého, aby to pustili ven. No možná to jenom dáme, vy nevíte, protože... A nebo ne. Protože vrátím se k tomu, že mužům bylo ublíženo víc než ženám. Ano. A ten nejzákladnější strach, který mají vlastně muži v sobě úplně je především strach z odhalení. Je to ještě větší strach než ze smrti. A strach z odhalení, z prozrazení.
To je úplně fatální strach. A to je jakékoliv odhalení. To znamená, když jim na něco přijdete, jo, když se najednou něco prostě, jo, pokadí a nemají něco pod kontrolou a přijde na to někdo jiný, když je někdo předběhne, když je někdo lepší, jo, a odhalí se vlastně, že oni jsou hlupáci třeba, nebo potenciálně se cítí jako hlupáci třeba. A ten strach z odhalení pro chlapa je ještě horší než strach ze smrti. A jak s tím teda pracovat, když vlastně ten muž se v tu chvíli logicky cítí slabý, že jako selhal? Což je taky velký program, jako selhání. Souvisí to hodně s tím, že vlastně ten základní program, který muž musí poznat, je princip smrti a ukončení. To je, vy máte poznat vlastně v životě princip dávání života, to znamená zrod nového života a start nového života. A naším hlavním mužským úkolem je poznat sílu smrti. To znamená, dokud muž nepozná svoji destruktivní sílu, dokud muž nepozná, že má velkou sílu někomu ublížit, někoho zklamat, něco nedodržet, jo, něco překroutit a ublížit tím, jako, nebo třeba předběhnout se před někým, jo, mít takovou ten klientelismus, jo, v sobě. Přes mrtvoli jít, jo, to znamená obětovat svoje děti kariéře třeba, nebo obětovat citlivé věci, které na něm spoléhají. Takže když zjistí vlastně, jak ublížil někomu, nebo jak tím něčemu ublížil, a objeví se v něm ta hloubka toho strachu z vlastní destruktivní síly, nebo řekněme jinak, ta pokora před tou silou, tak teprve potom začne být ten muž morální, začne být vlastně takový ten pravý chlap, začne být rytíř. Protože tam ještě nastává taková další fáze poznávání, protože spousta mužů pozná destruktivní sílu. Zahnání do kouta začnou útočit jako zvířata a poznají agresivitu. Ale mnozí z nich z toho programu už nevyjdou. Jo? Projevuje se to v sexu, projevuje se to v chování, v řízení, v tom, jak jí jídlo třeba poznáte, jo? Kde ten muž vlastně je, co se týče třeba zpracovávání vnitřní agresivity. A potom je ta fáze vlastně toho, podobně jako v karate třeba, že vy, když se učíte karate a stoupáte třeba na kariérovém žebříčku, máte černý pásek, tak na veřejnosti nesmíte to použít. Mm-hmm. Můžete to použít jenom v tom okruhu buď toho sportu, anebo v tom souboji s vnitřním nepřítelem, jo? S tím vnitřním démonem. A tak stejné je to s tou destruktivní sílou. Když to muž pozná svoji sílu destruktivní síly, rozsah a tu atomovou bombu, kterou má v sobě, ale on se v dané chvíli, kdy, řekněme, ten animální muž, ten zvířecí muž by to okamžitě použil a on se rozhodne nepoužít to. Ale řekne si, dávám vám milost a nepoužiju na vás, i když vy tu zbraně a tu sílu, přestože vím, že bych vás okamžitě smetl a vyřešil danou situaci a bylo by to podle mého. Ale on řekne, ne, tu sílu nepoužiju, a jako kdyby procitne tam a pozná totiž nejvyšší princip, který vlastně muž může jako ve fyzickém těle poznat, není ta destruktivní síla, ale zatím se skrývá vlastně sebeobětování. Tak jako muž, který jde chránit svoji zemi, jo, svoje království, svoji rodinu, tak vlastně on může padnout ve jménu ochrany svojí rodiny. A tak stejně je to s tou destruktivní sílou, když mám nějaký spor s někým a nerozumíme si, a já vím, že kdybych použil argument nebo svoji nadřazenost nebo roli ředitele a ty jsi jenom zaměstnanec a zneužil bych tu destruktivní sílu třeba toho společenského žebříčku a někomu bych tím uškodil, že jo, velmi, ale já řeknu ne, nepoužiju svoje možnosti a tím pádem vlastně musím sám sebe obětovat. Já, to znamená, položím sám se na oltář v podstatě té dané situace. No a co se jménu, potom stane, když? No, když leží mrtvola vlastně muže, který se obětoval vlastně pro dobro věci, no tak se snese světlo a vynese ho v podstatě do legendární výše. To znamená, stane se z něho muž, kolem kterého se začne šířit legenda. Tak chceš mi říct, do Valhaly třeba. Chceš mi říct, že je správné, že prostě každý muž se v určité fázi života musí chovat jako prase, aby pochopil, že se chová jako prase a mohl se vznést jako do těch výšin bez té vlastní destruktivní síly? Je to naprosto v pořádku, když se to děje v fázích, kdy se to dít má, což je třeba raná puberta. Uh-huh. Jo? Protože první oběť, kterou muž musí zabít, je jeho vlastní maminka. Uh-huh. Maminka je trenažér. Uh-huh. Maminka je dokonalý trenažér, na kterém může si trénovat ubližování ženám. Jo, není lepší trenažér. Protože maminka je tady od toho, abych se naučil od ní odlepovat tím, že ji zabijím, že ji zklamávám, že ji neposlechnu, že ji vzdoruju, jo? Že se mi nelíbí její názory, že ji prohlásím za malou, za slabou, jo? Že ji prostě v sobě začnu si ji nevážit a tak dále. A ta maminka to cítí.
Ale pro toho muže je to trénink na budoucí vlastně schopnost poznat svou destruktivní sílu. Protože v té chráněné zóně rodiny do 18 let, když tohle to pozná a ta maminka dobrovolně, vědomně do toho půjde s tím synem svým a řekne, ano, já vím, že ti mám dělat trenaže vlastně pro tvoji destruktivní sílu a není nikdo lepší, aby to bylo bezpečné. A protože já ti dokážu vlastně popsat pocit, který z toho mám. Kdyby si to stejné trénoval na budoucí partnerce, tak ona vlastně ti, třeba byste už měli spolu děti, anebo by si musel obětovat vztah. Ale já vím, že prostě náš vztah to neohrozí, ba naopak posílí. A naopak, já když vím, jakou sílu ty dokážeš do budoucna používat na ty ženy, tak já tě v tom budu lépe chápat a budu ti lépe fandit, budu ti lepší záda dělat, jo? Budu tě více obdivovat aspoň za to. To znamená, ta puberta, ta raná puberta je přímo k tomu určená, řekněme ten 10. až 13. rok, možná 15. Ale ten nácvik toho, že to dítě to zvládne v té pubertě, už je kolem 5. roku. Tam se to projevuje u těch kluků poprvé. Jo, když přijde takhle to ne, ta trucovitost, ta trudovitost, jo, ta tvrdohlavost a hlavně ty otázky proč. To je taková předzvěst toho, jak to asi bude v té pubertě. A pokud ta maminka to tam dobře zvládne v tom věku, tak to bude, ta puberta bude jedno velké požehnání, že ona uvidí zrod budoucího rytíře. Jo, to znamená, že on, ten muž, když má takovouhle maminku, tak v 18 už je z něho hotový chlap. Ne ten, který teprve začne poznávat svoji destruktivní sílu a bohužel bude kariérista, bude bohužel rychlo jezdec na cestách, bohužel bude adrenalinový sportovec, jo, a tak dále. A bude si to muset kompenzovat. Stejně podvědomě bude vlastně hledat svoji maminku, na které si to může natrénovat. To znamená, ze všech svých partnerek udělá svoji maminku. A žádné jiné partnerky se nemůže ani vybrat, než ty, které mají vlastně charakter maminky, nebo ty, které mají spasitelský syndrom. To znamená, ta destruktivní síla je úplný základ vlastně zrodu rytíře, muže. A v té destruktivní síle se totiž ukrývá to, že ten muž si řekne, už nechci ubližovat svoji silou. Už v dané situaci, kdy za normálních okolností ve svém animálním já bych zabíjel, tak já říkám, odezdávám svůj meč, jo? Pokládám ho před nepřítelem, lehám si na oltář, nechávám se obětovat a za to dostanu vlastně tu síň slávy, jo? To vystoupání. A je možné, že u toho neumřu fyzicky. A už za blahého života, vlastně za živého života, vlastně už budu legendární muž. Nemusí to být v očích veřejnosti, ale pro mou ženu ano. A to bohatě stačí, protože žena, která má vedle sebe muže, který tohle to dokáže, kdy ona si s ním určitě projde aspoň jednou vlastně ve vztahu tu nejkritičtější hranici. Jo? Často to bývá třeba způsobeno nevěrou, jo? Kdy oba dva se dostanou do hraničních možností. A já říkám, že tam, kde je nevěra, tak ten vztah opravdu už musel hodně si toho zasloužit, aby se dostal až do nevěry. A že tam je ta vlastně finální zkouška tou nevěrou, jestli vlastně se přetaví oba dva společně, anebo je to rozdělí. Ale v podstatě nevěra, nebo třeba workoholismus, nebo třeba ten muž třeba dostane velmi, velmi nádhernou práci, ale bude třeba měsíc pryč z domu. To je taky podobná zkouška. Takže když si ženské čekali 14 let, než se jim chlap vrátil z vojny, že? A pojďme si říct pravdu, jako která z nich to vydržela, jako? Málo která. A tohle jako to je věčný princip, jo? Ženy mají poznávat tu plnost a zrod nového života. Jo, to znamená naplňování se. Teprve v té plnosti poznáváte vlastně, že ten život je opravdu nádherný a barevný a mnohobarevný. Tohle muž vůbec pro něho není zajímavé, jako být naplněný. Pro muže je největší výzvou je jít do přírody, bojovat se živlama a nechat se obětovat ve jménu v podstatě ochrany své rodiny nebo vlasti, jo, nebo své myšlenky, své filozofie, nebo firmy, jo, nebo svoji vlajky, svého loga. Je to krásné, bohužel. Kolem mě, jako v okolí, co vnímám jako lidi, tak jsou většinou takový ti ztracení muži, kteří přesně po LDM si asi neprošli tady tou destrukční možností už v té pubertě a zažívají si to pozdě a je to pro ně velmi těžké a nevím, myslíš si, že i jako člověk ve starším věku, 30, 40, má možnost se z toho dostat? Neexistuje žádný věk, který by byl hraniční, jako kdy nejpozději. Pokud je to úkol vlastně v tom rodu daný a tam třeba v tom rodu je to tak, že jsou zneužívání muži, třeba ženy nedůvěřují mužům, a tak je možné, že ten muž si to třeba dohání až v 60, v 70. Možná se s ním stane trudovitý dědek, jo, který si prostě chodí na ryby a nadává brbla,
Jo? Nebo si v garáži opravuje svoji motorku nebo babetu. Mm-hmm. A to je ten způsob vlastně toho, jo, toho nasírání matky. Mm-hmm. Jo? To znamená, provokuje svoji manželku. Mm-hmm. Jo? Dědek furt jenom tam, jo? Mm-hmm. Ruce omouněné, nebo furt je ožralý, jo? Nebo furt s těma kamarádama něco. Takový jo? Je. A v tu chvíli muž se nemůže dostat na vývojové křivce dál, nebo přesto, dokud si to neprojde. Ho to nepustí dál. Nemůže poznávat kvalitnější věci, dokud nespracuje základy. To nejde. A ten úplný základ, aby muž se probudil, je, že musí projít vlastně, musí projít animálním já, to znamená spadnout na dno, to znamená, dejme tomu v 18. roce, když ho vyšplouchne život do dospělosti, tak vlastně mu třeba dlouho nenajde práci a je úplně zoufalý. A to je to dno. A teď je otázka, jak s tou zoufalostí naloží. Podle toho mého názoru by to mělo být tak, že vlastně může z té zoufalosti začít obvinovat matky, ženské, systém, práci, úřad práce, dobu, jo, svoje vzdělání nebo sám sebe. Ale to je asi tak jako všechno. To znamená, že teprve se seznamuje s tou destruktivní silou. Až mu doktor řekne, z té tvojí trudomyslnosti máš rakovinu, chlapče, co s tím uděláš? A teď je otázka. Buď bude pokračovat dál a zemře, jo, jako spousta jiných, anebo něco se v něm probudí a začne tu agresivní sílu, tu destruktivní sebe, nebo sebedestruktivní sílu, ona se transformuje, on se položí na oltář toho, já třeba budu pít šťávy, řepu. A najednou vlastně musí vlastně obětovat svoje dosavadní já celé. Musí se něco v něm stát. A on si lehne na ten oltář a teď bude pít týden šťávy. Teď to uvidí jeho žena, uvidí to jeho kamarádi, všichni se mu budou smát. A on řekne, kašlu na vás, tady jde o moje zdraví. To znamená, první odpadnou ti, kteří vlastně mu to způsobili pravděpodobně. Ti odpadávají jako první. Ale on vytrvá, bude už pít měsíc ty šťávy a je možné, že napíše článek. A ten článek se stane legendární a bude to návod pro ostatní muže, jak vlastně ze sebe destruktivního muže se stal člověk, který se dostal z rakoviny. A to je vlastně ten věčný princip. Ten článek už zůstane viset na internetu a každý chlap, který bude v podobné situaci, tak vlastně je to jeden z návodů, jak vlastně poznat to sebeobětování. A použil svoji agresivní sílu? Ne. On ji použil přesně opačně, než k zabíjení. On ji vlastně použil ke vstupence do nebe. Ale muselo to přijít zevnitř. Takže padnout na dno u toho muže. Musí umřít, jo, v podstatě. Musí padnout jeho ego. Jo? Musí padnout vlastně v podstatě, musí najít tu vhodnou matku trenažera, nebo princip mateřský, který se o něho chce postarat. Třeba tahle ta republika s celým sociálním systémem a zdravotním systémem je jedna velká matka. Protože tady v podstatě, když jste trošku normální a platíte si sociální zdravotní, tak vlastně nikdy neumřete. Jo? Protože tady vlastně si můžete chodit pro dávky a zdravotnictví máte zdarma. Jo? Takže v podstatě v konečném principu tahle ta republika je v podstatě taková matka a proto vlastně všichni chtějí zabít. Jo? Všichni chlapi. Celá politika ji vykrádá, rozumíš? Celý finanční systém ji vykrádá. A ta matka to furt drží. A je obětavá. A trpělivá. Protože ví, že puberťáci jedno vyrostou. Pravděpodobně, pokud se nenajde další puberťák. Takže žena má být samozřejmě trpělivá, chápající, čekající a možná se tam Esterky. Ta trpělivost a chápavost má určitě i své meze. Hranice. A hranice. To mě v loňském roce učilo. Loňský rok byl specialista na hranice. Sobě samému nastavovat, naučit se nastavovat hranice. A pochopitelně, když je umím nastavit sobě, umím je nastavit i druhým, že jo? A ono to jde v ruku v ruce. Je to těžký proces, je to silný proces, dlouhavý proces, teda u mě to tak bylo, ale jo, proč ne, jde to. Když se člověk opravdu rozhodne pro cokoliv, tam je důležité to rozhodnutí, tak to jde. A mým hranicím učila moje dcera, to je výborný trenažer pro hranice. To je komplexní, jo, to není jenom o jedné věci, ale celkově. Když mluvíš o tom rozhodnutí, tak všimla jsem si často ve svém životě, že to rozhodnutí je opravdu důležité udělat, ale ještě předem, než vůbec víš, co jak by mělo být. Protože často jsem v životě, jsem v pubertě, ve 20, ve 30 ještě, už jsem asi stará, jsem
čekala na něco, co se stane, díky čemu já se budu moci rozhodnout. A nedočkala jsem se nikdy. A když tak přišel už nějaký jako brutální paskvil, který mě stejně dostal zpátky, a zjistila jsem, že jakmile já se pro něco rozhodnu, že jako teď prostě já chci dělat tohle, anebo teďkom přes tohle už nejedu, tak najednou mi začaly chodit právě ty situace, abych já to svoje rozhodnutí potvrdila. Protože si neočekávala? Nevěděla jsem ani co? Nevěděla jsem a neprogramovala si dopředu. Tak. Už to nevíde, ježiš, to nedám, jo, to bude těžké. Rozhodnout se a jdu do toho. A vnímám to i tak, jak to bylo v Indiana Jones, tuším. Úplně stejný princip života se poznávám velmi často, kdy on tam, já jsem to viděla vždycky jenom utržkovitě, kdy on stojí na té skále, před ním nic a on má udělat krok do toho prázdna. Teď samozřejmě, co tě popadne, strach, to nemůžeš, ego ti začne říkat, tohle nedělej, je to životu nebezpečné. A on i přesto ten krok udělal a pod ním se objevil prostě schod. Ve všem. To je úplně stejné. To je ve všem. To je úplně stejné. To tak je. Prostě ne, ukaž se mi a já ti uvěřím, ale uvěř a já si ti ukážu. Ano. A to je těžké, ale funguje to, no. No, funguje to ve všem. Takže, to. Co ta vaše těhotenská rovnice, Esterko, co ten tvůj život v 9 letce? No, ten byl velice zajímavý. To musím, já jsem si tam přišla na spoustu věcí, které se opakovaly v těch 9 letkách. Když bych to měla brát třeba z, já nevím, to vezmu po té línii těch 9 letech, vlastně, když jsem se narodila v roce 77, tak vlastně jsem si dělala takový jakoby výpisek a lidi v podstatě znají můj příběh z mých knih, takže já se nemám za co stydět, já to tady pár bodů jenom vypíchnu. Takže jsem si tady poznačila svůj nulu, datum rok narození 77, narodila jsem se do životního čísla, do vibrace 3, třicítky. A vlastně, když jsem si to tak jakoby pěkně naškatulkovala po těch 9 let, těch dalších 9 let, dalších 9 let, mám tady už 4,5 řady, to je dost, že? Takže v podstatě jsem zjistila tím, jak jsem, moje maminka měla těžký porod, jo, a byla tam ta nedůvěra v toho otce, protože ten otec ji jakoby zklamal hned v prvních dnech po porodu. Byly tam i určité jakoby nevěry a tak dále. Tak vlastně jsem zjistila, že celých těch 9 letkách jsem řešila ten matčin program. Myslíš že pod sebou, jakože 0, 9, 18? Rok 77, rok 86, 95, 2004, 2013. Se nesl v tomhletom duchu, řekla bych, do roku 2004. A ten 2013 už byl jiný, tam se to hodně uvolnilo, tam místě, protože jsem v roce 2006-2007 začala na sobě pracovat, tak už to bylo jiné. Ale když se takhle jakoby podívám po těch liních těch 9 letech, tak se opakují neustále stejné věci. Dokonce jsem přišla i na to, což je velice zajímavé, moje maminka několikrát potratila, a nebo nemohla jedno dítě jakoby ho mít, protože byla nějak nemocná, tak ve 4., 5. měsíci musela jít na to přerušení. A já jsem ve stejných 9 letkách, protože jsem si pamatovala, kdy moje maminka v kterých letech potratila. Pro mě to bylo, já jsem si to pamatovala jako dítě a pro mě to bylo úplně hodně zásadní. Pro mě to bylo hodně bolestivé. Já jsem to jakoby prožila i s tou svojí maminkou. Takže řekněme, v roce 87 moje maminka měla potrat, na ten nezapomenu, a já jsem ve stejných 9 letkách potom také potratila. Jo. Dokonce jsem si zapsala v těch 9 letkách určité emoce, které mě provázely. Jo, v těch letech. Tady mám třeba poznamenáno, v roce 87, 96, 2005 jsem prožívala, 96 a 2005 jsem prožívala finanční krize, nenaplnění, takový syndrom vyhoření. Dokonce se mi opakovaly i úrazy v těch 9 letkách, po sobě. Jo? Tady to třeba byly strachy. Tady jsem se rozpomněla, že ve 3 letech mi tatínek zavřel do sklepa za trest, protože jsem asi zlobila. Jo? Takže mi v tom temném sklepě nechal nějakou dobu. A ve mně to nejenom, že mě to jakoby nabouralo jako ta sebedůvěra, jakoby, nebo důvěra k tomu tatínkovi,
jo, protože jsem mu přestala důvěřovat, že tatínek má být ten rytíř, tatínek má být ten ochranitel té holčičky, má jí, jo, poskytnout to bezpečí. A ten tatínek mě zradil. A já jsem ve stejných letech se mstila mužům. Já jsem těch chlapů měla dost za ten svůj život, já se tím netajím. To byl taky pro mě velký učební proces. A díky každému muži, který přišel do mého života, protože každý muž mě něco naučil a posunul. A já jsem, to bylo v roce 80, tatínek mě zavřel do toho sklepa. 89, 98, 2007, tam byly šílené vztahové krize. Já jsem se s těmi muži rozcházela. Já jsem ze dne na den palila mosty. Vyhajzli, já jdu pryč, já tady s takovým magorem prostě nebudu. Jo? Úplně jsem jimi opovrhovala, protože jsem jim nevěřila. Takhle se mi to krásně všechno ukázalo. Zklamání. Můj první partner byl takový moje první láska, to bylo v roce 92, to mi bylo 16 let. Jsem se zamilovala, velice zamilovala. A po několika týdnech jsem se dozvěděla, že on to táhne ještě s jinou slečnou. To mě hluboce zklamalo a když jsem se potom šla po těch zase od těch 9 let dopředu, tak jsem vlastně zjistila, že jsem prožívala podobné situace. Že třeba v roce 2001 jsem podváděla já svého partnera a 2010 jsem zase byla podváděna. Krásné, ne? Takže potom vlastně následuje ten rok, bude 18-19. V roce 2019 předpokládám, že už se to dít nebude. Nebudeš mít čas už, protože jsi posledně s přednáškama, s autografiádama. Ale už tam není důvod, jako už je to, nevím, ne, už tak se na to dívám jinak. 40 let stačí, že jo? To stačí, stačí. Jako učební proces určitě. Jo. Tak. Jak se to a nám to jde rychle, zpracujeme. Tak 40 let někomu, třeba můj partner je hotovka, jako, jo, ten má polovinu míň, řekněme, ale je ty hotový. Ten si na tebe počkal, co až se narodí. Je fakt, ale tak to je oběť. Ale pro mě se ten správný asi ještě nenarodil. Já si říkal z Madony. Začnu objíždět porodnice. No, řekněte mi ještě, proč tam hraje takovou roli. Takže tak, těch, já jsem teda v těhotenské rovnici moc nevyznám. To protože nebyla, já jsem to nazvala svoji jakoby životní devítiletou rovnici. Ale ano, pochopitelně ještě k tomu, jakoby ještě to tak jakoby ucelím, že kdybych to potom už měla jet do toho prenatálu, jo, v těchto těch devítiletkách, tak se tam, já jsem pochopitelně šla, já jsem to teďkom tady chtěla jakoby říct, jak se to dá udělat jednoduše, než se ženy pustí do toho kroku jít ještě před to svoje narození. A musím říci, že co vím z regresní terapie, protože jsem si několikrát prošla prenatal za těch svých 8 let jako v regresi a vždycky se tam objevovaly nové a nové věci. A dokonce potom jsem sebrala i tu odvahu a konfrontovala jsem se se svojí maminkou a opravdu jsem chtěla vědět tak sakra, jak to bylo. Jak jste mě s tím otcem počali, protože to mi to i to si tady dovolím říci, že vlastně lidi v regresích nebo i moje žáky učím, aby ty svoje klienty brali do toho období velkého třesku, kdy v jaké energii je rodiče plodili. A lidi, kteří jsou vnímavější, otevřenější, připravení na to tam jít, tak tam jednoduše jdou a vlastně se nacítí, v jakém rozpoložení v tom aktu, kdy byly plození, se cítila maminka a jak se cítil tatínek a jak se cítili komplexně. Tam je obrovský klíč tady k tomu, obrovský klíč. A já jsem vlastně zjistila, že, což se mi maminka potom i přiznala, že jsem byla rozlučkové dítě. Jo, maminka si chtěla tatínka udržet, maminka si chtěla ještě jakoby, tatínek chtěl naposledy, že jo, jako rozlučka, a maminka si ho asi více přidržela, protože věděla, že si ho tím udrží. Takže v jaké energii se potom mohl nést můj život? Totež jsem dělala já chlapům, že jsem si ho přidržela a ty. A když nebude po mém, tak běž, rozumíš? A další, jdeme, a další. Že jsem ji brala jako svůj majetek v podstatě. A já jsem se jim podvědomě mstila.
tady za to. Takže je důležité se opravdu podívat i na to, v jakém rozpoložení rodiče byli, v jaké energii jsme byli splození. Tam je ten hluboký klíč k tomu. A pochopitelně projít i ten prenatal. A když jsem se maminkou teda konfrontovala, tak jsem zjistila spoustu zajímavých věcí. Že vlastně se ani nechtěla vdávat potom už s jakým odporem. Mm-hmm. Je pravda, že moji rodiče se brali 30. října a já pravidelně každý rok mi začíná těžká chvílka, dušičkovská, mm-hmm. jak v loni. Tam se to všechno spustí, takový ten hluboký proces, protože už tam byl slib, už tam byl závazek mezi nima, jo? Tam nastala velká věc, ta svatba. Oni šli do toho oba dva s odporem, protože museli. Mm-hmm. Protože už jsem byla v tom bříšku já. A ty jsi to měla za vinu jako dítě? Ano, samozřejmě. Tak, protože kvůli mě to bylo. A protože já mám odpor ke slibům svatebním. Já, ne že odpor, tak teď ne, ale měla jsem, dlouho jsem měla. Nemám potřebu se dávat pochopitelně, a dívám se už na to jinak, ale do určité doby jsem měla totální odpor ke svatbě. Já jsem si dokonce jednou šla zkusit svatební šaty a když jsem se viděla v těch bílých, svatebních šatech, tak jsem ty ženy, které tam mě obklopovaly v tom svatebním salonu, tak pěli chválu a odu a já říkala, bože, teď já vypadám, jak kdybych si měla ulehnout rovnou do rakve. Já jsem to nesnesla, ty bílé, bílá mi dělala moc zle, ta svatební. Tak mi vybrali jiné svatební šaty, byly barokní, s takovýma zelenýma květama, tak to už bylo trošku jiné kafe. A pak jsem mi svrkala, říkala si, proč se mám dávat, já vlastně se vydávat ani nechci. Takže tehdy to šlo stranou. Stejně jsme se rozešli s tím panem XY, jo, ale... Jenom, ty jsi taky jenom... chodila s XY? Tak, já taky. No, pane Sňatkový, pojď. Myslím, že asi více chodila s panem XY. Ach, je, takže takhle jsem to teď zhrnula, takové zase svoje poznatky. Já třeba vám rozumím úplně, o čem mluvíte, ale já nejsem na takhle vyplání. A když si představím, že bych si měla sednout k tabulce, tak mě úplně polívá horko. Je to baví. No, vás to baví, já si no. V tom my bíci a štíři, víš, my si v tom vyžíváme tady v tomhle. Ano. To já my ryby ne. Velice ráda takhle šťourám. A to jsem chtěla říct, to je velice podstatné, čím se v poslední době jsem se setkala já sama na sobě a i v okolí, co mám svoje kamarádky, které jdou tak, jakoby tak nějak stejně. Až moc řešíme, dámy. Až moc se pipleme v tom. Až moc si zasíráme hlavu tím složitým, kdy už opravdu jdeme v tom procesu toho učení, v té seberealizace. Až moc, zase jsme to překlenuli v ten extrém. Jo, v těch dobách, kdy jsme nedělali nic, kde jsme žili v tom egu, v tom nepochopení, kde jsme se totálně destruovali, tak teď zase příliš na sebe tlačíme, protože chceme všechno dohnat a za každou cenu chci být úplně dobrá tady v tom, pořád si hlídám to myšlení, pořád tam jdu s tou cestou té sebereflexe a už jako fakt si i každý prd dokonce i jsme schopni rozanalyzovat, co i ten prd mi říká. Do prdele. Ne, tak to cesta nevede takhle. Jo, to já je to jedu přes vagínu. Extrém zase. Já vy jedete přes tabulky a jedu přes vagínu. Mě to prostě. Já mám za to, že tam je všechno. Ne, ty jsi ryba. Je tam, ano, já jsem ryba. Je tam každá odpověď a každou odpověď máme v sobě. Někdo si to dělá skrze tabulky, někdo si to dělá třeba ve vaně. Jakkoliv. Ale já třeba mám zkušenosti jako u klientek, které za mnou chodí, tak samozřejmě neřeknu jim, prosím vás, paní, měla byste masturbovat, i když ano. Takže my masturbujeme s tabulkama. Ano, vy masturbujete s tabulkama, ale ve chvíli vlastně, kdy ta žena je ve svém bezpečí, nebo i muž, jo, i mám zkušenosti, i muži si to rozklíčovali stejně, kdy jsou ve svém bezpečí, ví, že jim nic nehrozí, že je nikdo nenačape, že jim jako nic neto, se nebude dít. Při čem? Při těch tabulkách nebo při tom? No to by při tabulkách, ne. Tak, při její terapii. Tak, při její terapii, tak, samoterapii. Když ta samoterapie je samozřejmě hlubší, já to tady teď zestručím, ale ve chvíli třeba orgazmu a následného hlubokého uvnitřnění, které vlastně pár sekund vždycky nasleduje samovolně, dobré je si to udržet, přijdou všechny odpovědi. Přijdou ty slzy, pak když jsou třeba, přijde smích, pak když je třeba, a přijde každá odpověď na jakoukoliv otázku, ty si třeba předtím položíš, jo. A tohle mám zkušenosti, že třeba jsme tak vyřešili věci, 3měsíční krvácení, proč, doktoři, tamto, tam jsem šla na to, za den bylo hotovo.
chronické kvasinky, problémy s matkou, problémy s partnerem. Zkus to trošku přiblížit divačkám. Máš na mysli při vaginálním mapování? Samovaginálním mapování. Samovaginálním. Ano. Jak to probíhá? Je takový postup, kdy je dobré to dělat pravidelně i jenom tak, protože máme spoustu emocí v sobě přes den, které se nám nazbírají. A my si s nima úplně tak jako nevíme rady. A nebo si jich třeba ani nevšimneme. A když ta žena sama sobě, jasně, ona může začít třeba meditovat, cvičit jogu, věnovat se sobě jakkoliv, ale kdo na to má dneska čas? Zatímco těch 10 minut denně v té vaně nebo prostě někde v posteli, to si najde, každý dneska masturbuje. Každý. A dle mě je to úžasná terapie na to, jak si dojít k té podstatě té dané věci. Takže když vy si položíte otázku, když vy dáte svolení té své duši, že chcete něco vyřešit, už tím je započato, dávám si svolení. Už tu chvíli, kdy si dám svolení, se vlastně začnou dít věci. Ano. Pak, když nejsem schopna si všímat signálu během dne lidí, kteří chodí a říkají mi, a tak dobře, ano, tak nevadí, tak vím, že si každý večer, pak, když chci vyřešit nějaký svůj vnitřní problém, udělám čas pro sebe. Začnu se vaginálně mapovat. Můžou to dělat i muži, kdy teď to bude znít, možná se některým z vás jako natáhne, protože na to nejste zvyklí, ale ať si muž hladí svoje přirození. Mm-hmm. Protože to je obrovský blok tam. Jako proč bych se měl hladit pro Boha a dělat jako, že se ale mám rád. Ale u malých kluků je to běžné, že přesně, si ho hladí toho píníka, jo? Tam si ho natahujou, hladí tak, a... A teď, když řekneš dospělému muži, prosím tě, víš co, Romane, každý večer si teď lehneš, dej si svíčku nebo pust si rockovou hudbu nebo cokoliv, co tě uklidní a začni si hladit své okolí a svůj penis a svoje břicho. To bude, že jsem uchyl nebo jako co jsem. Nicméně, když to ten muž udělá, i žena, tak se jim spustí okamžitě už léčebný proces, protože to zasáhl do své intimní zóny, do své nejintimnější zóny a zasáhl si tam sám. A teď se začnou spouštět emoce a myšlenky. A teď, když to začneš sledovat vlastně, co se ti honí hlavou, najednou třeba zjistí, já mám pocity viny, ježiš, proč mám pocity viny? Často se u žen stává, že když je ta terapie a zakončí tu terapii orgazmem, tak zjistí, že třeba měli pocity viny u orgazmu. A najednou, aha, proč mám při orgazmu pocity viny? A teď dojdou k tomu, že když si v dětství třeba je u toho někdo načapal, nebo byli zneužity někým z rodiny, nebo prostě cokoliv jako hlubokého se tam může stát a už se vlastně dostáváš zpátky. To je taková moje těhotenská rovnice. To je úžasné. A fakt tady tou metodou vyřešili jsme i třeba, přišla klientka, že její dcera má neustále výtoky, 9letá dcera, ale až takové, kdy si musí fakt do školy vzít intimku a ani ta nestačí, musela si vzít velkou prostě vložku. A když ona to začala řešit skrze to svoje vaginální mapování, ano, tak té dceři to do druhého dne přestalo. Do druhého dne. Protože ta žena byla tak zase, ta maminka byla tak zatvrdlá, její vagina byla tak nepružná, tak neprocházející, ano, nemožnost procházet ta živá životní energie, že ta dcera, ta vagina té dcery začala plakat za ní. Ano. A v momentě, kdy ta maminka spustila tu vlnu těch emocí, a zjistila, že třeba její vagina je fakt zevnitř nepříjemná, jo, kolikrát tím muži, bože, co oni tam musí zažívat skrze ty naše orgány. I prostě představ si, že tam tvůj nachystaný penis vklouzne celý radostný do něčeho a teď to je suché, tvrdé, dřeto, prostě není ti tam vůbec dobře. Jaký program se ti může spustit při vstupu do takové ženy? A teď ta žena začne na sobě pracovat. Může to trvat třeba několik dní, to ani není téma jako několika let nebo několika měsíců. Začnou jí vyplouvat emoce, které v každé té zatvrdlině tam má a začne se ta vagina měnit. A najednou z té tvrdé, zrohovatělé struktury se stane úplně měkoučký obláček, prokrvený, kdy jenom obyčejným nádechem už ta žena se cítí vzrušená a už cítí, jak energie jí proudí vlastně celým tím tělem. A ozdravuje jí. V momentě, kdy muž vstoupí do takhle uzdravené ženy, tak co se s ním stane? Začne. Zpočátku prožívá krásu a je nadšen. Je úplně, oh bože, co tam máš za ústrojí, ty jsi prostě bohyně a tak. No jenom, že potom to, dle mých zkušeností, určitě mi to potvrdíte vy dva terapeuti, nastane to, že skrze tu vylečenou a vyčištěnou ženu se začnou spouštět tomu muži léčící a čistící programy. Ano. A muž se stáhne.
co jsi udělala? Něco se stalo, něco je mezi náma špatně. Ty jsi čarodějka, ano, nejčastěji. Ty jsi čarodějka, ty se mnou manipuluješ. Ano. Ne, já tě jenom miluju. Já tě miluju a já se ti úplně tady ojezdávám a úplně ti nabízím největší poklady, které ti můžu dát. Já vím, že se teďkom budeš chovat jako prase. Já vím, že teďkom budeš vyčítat. Já vím, že teď na mě budeš svalovat vinu celého světa. Já to vím, ale protože jsem žena trpělivá, já to vydržím. Jenomže pak narážíme na ty hranice, kdy už jako dost, už opravdu nejsi schopen jít dál a jenom se víc uzavíráš a uzavíráš a uzavíráš do sebe, běž. Najde jinou vaginu, najde jinou dělohu, skrze kterou si to bude muset čistit. Ale tím vlastně chci ve zkratce říct, že ženy, pracujte na svých vaginách, pracujte na tom, ať když do nich sáhnete, tak jsou nádherné, měkké, prokrvené, vonavé, zkoumejte, v jakém stavu je tam spousta odpovědí. Takže terapeutických metod je velmi mnoho. Je, tak jako terapie dobrým ránem? Ano, co je terapie? Úžasná terapie dobrým ránem. Povídej. No já ne, Mareček. Marečku, co to je terapie dobrým ránem? Protože jsme se tak jako, on mi říkal, mám nový koncert na terapii novým ránem a já říkám, ty brďo, já to teď tak nějak sama sobě řeším, protože to ráno je velmi důležité, v jakém rozpoložení, co do něho vneseme, do toho rána, že? Jak ho začneme, to ráno? Povíz nám o tom, je to úžasné. Protože jsem uvnitř v sobě velký romantik a já si stále idealizuju svět a pořád věřím na dobro. A protože mám hodně velkou a silnou fantazii, tak pořád přemýšlím a zkoumám vlastně, kde se dějou ty chyby, když se teda ty chyby vlastně nějak nahrávají a začínají se opakovat a kde jinde vlastně než v tom každodenním životě. Že ono se to nestává až v práci a tak dále. A nebo až začneme něco řešit, ale při blížším zkoumání vlastně toho zkrátka zkoumání, jak vůbec ten den probíhá každému člověku, jsem zažíval několik takových variant, kterých jsem si všiml třeba v našem soužití s ženou a s rodinou. A všiml jsem si krásné věci, že atmosféra, která vlastně nás nabíjí na celý den, když třeba, já nevím, děti vypravujeme do školy, nebo když já se cítím tak jako propojený s tou ženou a voláme si potom 100x denně, tak jsem říkal, jako čím je to dáno, jakým detailem, co se tam stalo. A všiml jsem si, že stávalo se to zpravidla tehdy, když žena byla první člověk, který v té domácnosti ráno vstal a nachystal vyvoněnou domácnost a navoněnou kuchyni, ve které už jako třeba umývala nádobí nebo chystala snídaní, pobrukovala si, pospěvovala si, vyvonila to, jo, svýma vůněma, spáchala samozřejmě ranní hygienu a tak dále. Prostě si udělala takové to, dříve než všichni vstali, tak ona už měla vlastně ty svoje rituály udělané a uvítala v podstatě ten den tu svoji otevřenou náručí. Jo, to znamená, jakoby rozsvítila sama sebe nejprve a potom rozsvítila celou domácnost. A pak začala budit jednoho člena rodiny za druhým. A když krásné na tom je, že jsem se cítil jako tak, jako kdybych dávno v dětství zažíval tu situaci, když bylo doma dobře, že maminka mě budí. Jo, a je už nachystaná snídaně, nebo mi dovoluje třeba jako pomoct tu snídaní chystat. A vlastně vznikaly takové ty bezeslovné propojovací rituálky, jo, takové to, no, rituály. A pak jsem si říkal, já bych to chtěl oplatit. Chtěl bych to vyzkoušet, jestli to funguje úplně stejně, když já ráno vstanu, udělám si na ní rituály, rozsvítím sám sebe a nachystám snídaní pro všechny a pozvu moji ženu buď do hotové kuchyně, jo, kde už je snídaně třeba na stole a umyte nádobí a je tam prostě vůně. A všiml jsem si, že to funguje úplně stejně. A tak jsem si říkal, tak nezáleží to teda na pohlaví v tom případě, ale záleží to na tom, kdo dříve vstane. A pak jsme to začali s mojí ženou jako zkoumat, jestli to funguje, když si to třeba den dopředu řekneme. Jo? Že třeba zítra budeš ty ten, kdo vstane první a nachystá vlastně ranní atmosféru. Tak jak to budeš ráno cítit, tak určíš charakter dne pro všechny členy rodiny. Ty vlastně obalíš nějakou atmosférou ranní domácnosti a takový ten den vlastně ti lidi budou mít především celý den. Jo? To znamená ranní atmosféry. A teďkom nastala taková zajímavá situace, že na tu krásu celého dne nemělo ani vliv to, že jsme se domluvili předem. To znamená, že se to naprogramovalo. Prostě když jsme si řekli, tak nejprve vstávala ona dříve
A já jsem, jakože už jsem byl procitnutý, ale ještě jsem nevstával z ložnice. A věděl jsem, že ona za chvilku, až se bude cítit komfortně, až si udělá tu ranní hygienu, svoje rituály a nachystá si kuchyni tak, jak bude cítit, že pro ní je to akorát. A teprve potom mi přijde říct, pojď vstavi, lásko, jo, mám uvařené kafe pro tebe. Tak to byl takový ten pokyn, kdy já jsem, jo, a teď jsem šel. A bylo to úplně jedno, že jsem to věděl nebo nevěděl. Ale vonilo mi tam všechno a ten den potom byl jak pohádka. A bylo to krásně vidět i třeba na známkách našich dětí ve škole, že když děti vlastně s náma potom posnídali a byla taková ta klidná atmosféra vlastně, že se nikam nespěchalo, jo? Že jsme věděli, v kolik se vyjíždí, v kolik mají být ve škole a tomu jsme jenom přizpůsobili délku toho začátku jenom. Takže jsme nevstávali 10 minut před odjezdem autobusu, jo, ale vstávali jsme třeba 2 hodiny před odjezdem autobusu, kdy bylo dost času na to, na ty ranní rituály, jo, na to uvítat ten den a tak dále. A já jsem si všiml, že vlastně jestliže dokážeme tu ranní atmosféru nachystat úplně přirozeně, jako bez žádných izmů a bez žádné ezoteriky, bez žádných modlení a bez žádných, já nevím, oltářů, jo, a svíček a tak dále, jo, že to prostě nepřeženem, tak zaprvé dá se to krásně udržet úplně každý den, protože tam není nic složitého na tom. Dá se to krásně vykomunikovat den dopředu, může to být ona i já, to znamená, můžeme se střídat, když se jednou nechce, a krásně to funguje pro všechny členy rodiny. Jo? Z drobných maličkostí jsme poskládali obrovský dar pro celou rodinu. A stačil k tomu jenom jeden člověk. Jenom jsme si to museli říct, že ty role vlastně, že ten každý ten dostává jako první v rodině. Zaprvé je vždycky žena, jo, je matka, nebo matkou pro ten den. A takhle jsme to začali učit i naše děti, že pokud se cítí, protože naše děti třeba někdy vstali a rovnou šli do obýváku na tablet, jo, nebo na počítač. Ani nám nepřišli dát pusu, ani takhle, tak jsme říkali, takhle teda ne. To znamená, jestli vstaneš a cítíš, že už nechceš jít znova spát, že se nejdeš třeba jenom vyčurat, a cítíš vlastně, že ten den už začal a ty jsi první v té domácnosti, kdo rozsvěcuje, tak si povinen se jít umýt zuby, spáchat ranní rituály a aspoň třeba, já nevím, napsat na papírek, na stůl, do kuchyně, všechny vás zdravím, přeju vám krásný den, srdíčko, jo, Alex, Zoe. Nic víc, jasně, nebudeme čekat od děti, které jsou malé, že nám nechystají pro všechny snídaní, že jo, to asi ne. A když tam třeba ten muž není, nebo vůbec třeba stává do práce velice brzo, rozumíš, poustu tady divaček může namítnout, no jo, ale můj chlap ten už jde ve 4 na šichtu, v 5, že jo, a teďkom co já, mám 3 děcka, teď je musím vypravit, jo, než je obleču, tamto, protože já už musím být v 7 nebo v 8 někde na šichtě, víš, co tím myslím, jakože to... No. Je u některých jedinců těžko proveditelné tady to, u nás třeba, kteří máme tu pracovní dobu, kdy jsme si to jakoby utvořili už konečně podle svého, kdy jako jsme si dovolili tvořit to, co nás naplňuje a to, co máme rádi, tak my jsme doma, že jo, třeba můj partner ještě ne. A to jsem ti už říkala, to bych chtěla i tady Vendulce, i tady našim divačkám říci, že můj partner chodí zatím ještě do práce, kde jakoby funguje, kde, jak řekl Marček, plní zatím sen ještě někomu jinému, protože kdo chodí do práce, jakoby bude zaměstnán pod někým, tak vy vlastně neplníte sen sobě, ale plníte někomu jinému ten sen. Než dojde do té fáze, kdy ho začne opravdu plnit sám sobě a osamostatní se, což už má k tomu našlápnuto. A já jsem vlastně teď v tom novém bydlišti, jak jsme v tom novém bytečku, mi chyběl to ráno. On už stává brzo, že jo, než jede 40 km dál, každý den chodí i pozdě, jak odjíždí brzo, tak se vrací pozdě. A mě tam chyběl ráno. A teď byly ty Vánoce, těch 14 dnů, kdy byl doma, a tento týden taky, protože zůstal, pač byl nemocný, tak já jsem si ty 3 týdny náramně užila, protože on tam byl. A teď jsme to, já jsem právě byla ten rozsvěcovač té domácnosti, každé ráno, když jsem šla, už jsem tam cinkala s těma hrnečkama, připravovala jsem čajíky, kávičky, smažila vajíčka a tak dále. A teprve potom jsme se s malou vypravili do té školky, pač my chodíme později, my jsme si to taky tak zařídili podle sebe. A máme ty krásné rituály a mě to velice naplňuje, jo. Ale ve chvíli, kdy prostě ten partner tam není, jsme tam sami dvě, tak mi to přijde takové jako smutné, jako že mi tam chybí ten prvek toho muže a je to pro mě ještě zatím tak v té fázi. Já jako žena taky jsem velmi ráda a velmi ráda jsem, když pro toho muže můžu nachystat
tu snídaní a i ty vajíčka, zajít do toho obchodu. Ono to totiž nádherně uzemňuje tě to vlastně k té domácnosti, víš, ono ti to připoutává k tomu. A kolikrát je to jediná ženská věc, kterou ano, přes ten den můžu udělat, že? A navíc je to úžasné, že tě to dává do pozice teď a tady. Uh-huh. Že ty nemáš čas přemýšlet nad nějakýma blbinama, už si hned z rána nezahnojuješ ten mozek, tak jak to bývá zvykem u nás tvrdě pracujících sám na sobě, že jo? Kdy už ráno staneš s nějakou analýzou v hlavě a už analyzuješ co? Už třeba začneš analyzovat sny. A začneš analyzovat včerejší den. A bojíš se, že ten den bude zrovna, že budeš řešit to, co jsi řešila včera. Vyřizuješ maily ráno. A nebo vyřizuješ maily a telefony. To je nehorázné tady to. Jako sama na sobě to mám vyzkoušené, když jsem takhle to začala dělat, kdy už jsem si zapla počítač, zapla telefon a jedno, tak už ten den byl úplně jakoby těžký, lítala jsem nahoru, dolů, neprožila jsem ho hezky. Ale tohleto opravdu mi dalo ten základ pro to, aby jak prožít ten den hezky, plynule, v klidu, sám se sebou, bez nějakých složitostí, bez nějakých pozorování sám sebe a nějakých vln šílených extrémních. Opravdu v jaké energii, jakou energii do toho vložíme to ráno, i tu vnější, i tu vnitřní, tak se to s námi ponese až do toho večera. Yeah. Tak to vnímám. Zajímavé na tom je, v tom bádání jsme šli ještě trošku dál, protože ne vždycky by to bylo možné, nebo že k tomu byla ochota. Ne vždycky se to stávalo, jo? Že jeden z nás byl ochoten v podstatě to dobré ráno začít za nás všechny. A my jsme, jako, samozřejmě já jsem zvědavý člověk a rád rýpu do všeho, rád si to vlastně všechno jako vysvětluju. Přišel jsem na zajímavou věc, že těsně před procitnutím každý z nás prožívá takovou tu fázi, v podstatě ještě se nechci hmotnit do toho světa, ještě se nechci až tak úplně probudit. A je zajímavé, že těch prvních pár minut, sekund, nebo možná i desítek minut, se do nás, ať chcete nebo ne, nahrávají všechny rodové programy. A vlastně my to brzké ráno, těsně po probuzení, vlastně prožíváme vlastně největší vnitřní boje s tím, že nechceme na sebe napalovat v podstatě ty programy ze včerejška a z té minulosti. A tohle byl jeden z důvodů, nebo jeden z krásných diagnostických nástrojů, že ráno, když jsme se třeba domluvili, že já vstanu ráno jako matka, nebo jako žena, rozsvěcovač, a teď jsem vstal ráno, zazvonil budík a že klepneš po něm a nechce se ti, a teď jsme se začali s ženou bavit, jako proč se mi teda nechce. Když jsme se domluvili a těšíme se a víme, jaký dar to vlastně pro všechny je, tak jak to, že na jedné misce váh vlastně je dar pro rodinu, rozsvěcení dne, a já jsem na druhé straně lenivec obecný a jsem ochoten vlastně obětovat svoji rodinu ve jménu mojí lenivosti. Jako odkud se bere ta síla té lenivosti? A já jsem přišel na to, že vlastně ty první minuty po probuzení jsou velmi velkou zhuštěninou našeho raného dětství. Všechno, co jsme my zažívali jako malé děti, zhruba do toho věku pohlavnosti, nebo bez pohlavnosti, to znamená zhruba kolem toho 9. 10. roku, tak kdybychom to zhustili do pár minut, tak tohle se nám děje každé ráno, si znova navlíkáme celých prvních 10 let života. Jo? A všechny ty traumata, které si z té doby pamatujeme, ať jsme mladší sourozenci, starší sourozenci, ať už nás maminka budila takhle, nebo každé ráno na nás působila atmosférou, no, manžel je v práci už 2 hodiny a já teď vás musím rychle vydesit, co si. Jo, takže dělejte, vstávejte, strhnutá peřina, jo, ultimata, dělej, nestíháme autobus a tak dál. A teď vlastně tohle zhustíte třeba do prvních 5 minut po probuzení a zjistíte, jak šílené tlaky v podstatě v sobě nahráváme. Každé ráno si to nahrajeme znova a znova. Jako kdybychom si tím chtěli nabít kredit, který potom vlastně celý ten den budeme zakletí až do konce dne. A v této atmosféře každé ráno probouzíme v podstatě svoje děti. Jo, takže ta překážka, proč třeba zjistíme, že ten den se nám nechce vstávat, a proč ženy, které vlastně už jednou zjistily, jak je nádherné vlastně uvítat rodinu do mojí kuchyně, do mojí energie, do mojí dělohy v podstatě, do mých svíček, do mých vůní, do mých barev, jo, do mojí hudby, do mojich volných tyčinek. Jo, a vlastně už tohle to je požehnání, proto je takové to rozloučení, ten křížek, jo, žehnám ti na tvoji cestu do školy, jo, tady máš svačinku, běž do práce. Jo, a v podstatě ti lidé vypadnou z toho hnízda. Z té svojí dělohy. Ano. To se dá přirovnat vlastně k tomu porodu. Ano, to je porod. Jo, to je přesně ten domov nám dělá, tvoří tu dělohu a v jaké energii jakoby opouštíme, bo
jak tu dělohu prostě, jak jí dáme ten konec, jak jí dáme ten závěr, jakoby před tím opuštěním té dělohy, tak přesně tohle to se nám potom děje v tom dnu. A víš, co je ještě zajímavé, my jsme, samozřejmě, jak to zase analyzuju ještě dál a dál a používám to potom v praxi, tak představte si, že kdybychom vzali kosterní systém, jenom páteř třeba, a hledali vlastně, kde to každé ráno je ukryté v nás a kde se ukrývá ten program, který se nám potom nahraje do celého těla, tak je to naše kosterčová a křížová část páteře. Proto lidé, kteří mají třeba vysátou pánev, jo, třeba bolí je kyčle zablokované, nebo mají problémy, já nevím, třeba s otěhotněním, s udržením plodu, vůbec s kosterčí jako takovou, to jsou třeba pravidelné, nepravidelné menstruace, které nemají ani standardní průběh třeba. Nebo jsou to lidé, kteří mají bolestivé vlastně vůbec jako záda, nebo přechod L5, S1, to znamená opravdu ty kříže, jak se říká obecně, nebo mají problémy na SI spojeních, skloubeních, tak všude tam se ukrývají vlastně ty zbytky po tom dětství, které se každý den, každé ráno nahrávají. A ta terapie je dobrým ránem, když si takhle určíme, že ten, kdo ráno první vstává, je matka, pro všechny ten den, rozsvěcovač, a každý se to naučí, že první musí spáchat hygienu, pak si udělá svůj klid a udělá si svoji pohodu, a teprve potom jde dělat věci pro všechny, co znamená ve třech krocích příprava rána. A dohodneme se tak, že nikdo nevstane dřív, dokud si pro nás ten rozsvěcovač nepřijde do pokoje. Ano, když se mi bude chtít čurat, samozřejmě zajímavé se vyčurat, ale mojí povinností, aby ten rozsvěcovač mohl být rozsvěcovačem, je vrátit se zpátky do lůžka a dělat, že spím. Dokud ten rozsvěcovač nepřijde. Takže vlastně takhle se dají krásně, vlastně, já bych řekl, že úplně revolučně vyřešit jakékoliv potíže vlastně v pánevní oblasti, ať už to jsou věci spojené s rozmnožováním, věci spojené s menstruačním cyklem, u mužů s potencí, věci, které souvisí s distribucí energie, to jsou třeba kořenové nervy v nohách, ať už to jsou vlastně píchání do noh, paralýzy nohou, mravence v nohách, křečové žíly, natékání nohou. Jo, to jsou všechno věci, které mají základ v podstatě v tom dobrém ránu. Nebo v tom špatném ránu. To znamená v ránem dětství. Tam dáváme ten otisk do toho rána. Přesně tak. Víš co, když se vrátím zpátky do dětství, tak jsem milovala rána, kdy už doma nikdo nebyl. Kdy už ta maminka s tatínkem šli do té práce. Zůstali jsme tam, dejme tomu, my dvě se sestrou. A teď jsme si to ráno opravdu užili, protože když byla zima, já mám tendence být pořád v teple, takže já už jsem si na topení předem, než jsem si udělala svůj ranní rituál, umytí a tak dále, tak jsem si dala to oblečení na topení, abych už potom do něho mohla vklouznout, abych už jakoby se tím teplem prostoupila, protože pro mě to bylo opravdu jakoby jak vypadnout z toho teplého hnízda, jo, do té zimy nebo vůbec do toho vnějšího světa. Pro mě to bylo bolestné. Já teda si to takhle vybavuju, že jsem nerada chodila do té školy, protože mi to přišlo, že opouštím něco, co miluju. Jako bych vypadla z toho lůna, teď jsem vytržena z toho lůna do toho světa ven a mě to nedělalo dobře. Proto já teď ráda si pracuju doma, proto já teď mám ten domov, ten úžasný, krásný, který jsem si vytvořila jako hnízdečko. A když ho opouštím, tak jako ho opustím, ale jenom nezbytně. Teď to tak prostě mám.